vyšívat nové paky. Dopravní význam stavby. Lidé cestující v zimním období za lyžařskými radovánkami do Krkonoš se musí potýkat s hustou dopravou. Páteřní trasa z Mladé Boleslavy do Trutnova, silnice 1/16, na mnohých místech protíná města a obce. Za prvé to škodí životnímu prostředí, za druhé to negativně působí na plynulost provozu a zdržuje průjezd vozidel směřujících do Krkonoš, případně k hranicím České republiky s Polskem. Tento popis vystihuje situaci i v Nové Pace a jejím okolí. Průtah silnice 1/16 v této oblasti směrově ani výškově nevyhovuje současné intenzitě dopravy. Počet a tvary křižovatek ohrožují bezpečnost dopravy. Bezproblémovému cestování vadí i zúžený příčný profil, nízká podjezdná výška nebo průjezd oboustrannou zástavbou. Obchvat města Nová Paka vyřeší uvedené komplikace a pomůže zmírnit zátěž, kterou tento dopravní tah podstupuje. Denní intenzita kolísá mezi 15 až 25 tisíci automobilů. Nová trasa, vyhýbající se obydlené části jižním směrem, bude měřit skoro 8,5 kilometru. Je plánovaná v úseku Kumburský újezd Vidochov. V obou bodech se napojuje na stávající silnici 1/16. Její zbývající části, včetně komunikace procházející Novou Pakou, budou převedené mezi silnice 2. nebo 3. třídy. V současné době navíc odborníci posuzují studii navazující přeložky silnice 1/16 v katastru Horek u Staré Paky. Umístění a popis stavby. Silnice 1/16 Nová Paka obchvat je plánovaná jako liniová novostavba v kategorii S11,5/70. To znamená, že celková šířka 11,5 metru zahrnuje dva protisměrné pruhy o šířce 3,5 metru, vodící proužky, zpevněnou a nespevněnou krajnici. Komunikace byla navržena na rychlost 70 km v hodině. S výstavbou obchvatu souvisejí nezbytné práce, jako demolice některých objektů, konstrukce opěrných, zárubních a protihlukových stěn, odvodnění komunikací a úprava odpadů a vodovodů či přeložky elektro, plynu, sdělovacích a zabezpečovacích vedení. Nicméně nejvíc budou vidět zásadní stavby a objekty. Na některé z nich vás teď upozorníme. Železniční trať, která zasahuje do cesty plánované komunikace, překlene most o délce 81 metrů s nouzovými chodníky na obou stranách. Nosnou konstrukci vybudují stavaři z ocelobetonového nosníku. Dále vznikne most převádějící obchvat přes rybník a silnici 3. třídy. Jeho délka přesahuje 230 metrů a bude se zvedat maximálně 16 metrů nad úrovní terénu. Vzhled pozemních komunikací, zejména úrovňových křižovatek, se na některých místech řídil nesouhlasem obyvatelstva proti původně navrženým variantám. Projekt obsahuje 4 průsečné a 1 mimoúrovňovou křižovatku. Její pozice se v plánech projektantů měnila. Podle finální verze se bude nacházet na kilometru 3,7. Mimoúrovňová křižovatka Štikov, zkonstruovaná ve tvaru trubka, zaručí spojení Štikova a přilehlého okolí s páteřní trasou Jičín-Trutnov. Technické řešení křižovatky se 4 směrovými větvemi umožní bezkolizní pohyb na hlavní trase obchvatu. Komunikace v následné části stoupá a pak překonává hluboké údolí. Architekti se tímto problémem vypořádali stavbou estakády, mostu o délce 496 metrů a maximální výšce 27,5 metrů. Pro silnici bude možné využít šířky až 14 metrů. Budou zde dva jízdní pruhy a pruh pro pomalá vozidla ve stoupání. Na obou stranách se počítá s nouzovým chodníkem širokým 75 cm. Most se skládá z 9 polí a je vyrobený z předpjatého betonu. V příčném řezu se jedná o komorový průřez výšky 3 metry. Shrnutí.
Výstavba obchvatové silnice 1/16 odvede tranzitní dopravu z města Nová Paka a uleví tamním obyvatelům především s ohledem na neúměrnou intenzitu současného provozu, hlučnost a životní prostředí. Zároveň odstraní závady na stávající komunikaci. O trase, která odkloní průtah automobilů z centra 10-tisícového města, se uvažovalo víc než 30 let. Až na začátku 21. století se sen novopatských lidí splnil. Stavební práce ovlivní kvalitu ovzduší v příslušných místech, ale tyto zásahy budou omezovány na nutné minimum. Výsledek, tedy hotová stavba, vykompenzuje dílčí nedostatky. Kladně se odrazí v plynulosti a bezpečnosti dopravy v daném regionu a zmírní hlukovou a emisní zátěž v obytné zástavbě. Pozitivní vlivy obchvatu výrazně převáží nad jeho negativními dopady.